Mechanti! Tohle je přepadení! Všichni si leněte na zem a nikomu se nic nestane! Já jsem řekl na zem! A všichni! Tome! Prosím, nech mi... To je dost, dělej, mizíme! Cože? Kde je kurva ten ředitel? Sakra, myslím, že má někdo jet se mnou. Zítra se umí stav a vymyslíme, co uděláme s penězi. Já si to všechno zatím vezmu k sobě. No, aby ti to třeba nenašla Sára. Hele, doufám, že mi s tím nepláchneš. Samozřejmě, že pláchnu. Ale radši to ani neskoušej. Víš, že bych si tě našel a narval ti celý ten velký okovaný kufr do prda. Už se na to těším.